No, nebyl nic výkony na kameře, bože, smažu to někdo. To můžeš smazat potom. Smažu, pak to si píš. Ne. Takže teda potom tam to na YouTube? Dám to na YouTube, jo, dám to všechno, se dám na YouTube. A YouTube spadne ten den. To je takové. Ne, jdeme být vážné. Dobrý den. Ani vlastně já. Jak se máte? Tak to komicky neumím. Je to jako interview, máte říct, jak se máte. Ty to poznačíš špatně? Trošku. A co se vám stalo, když jste tak smutná, zakřiknutá? A mě nechce. A kdo? Kůň. To jsem kočka. No, možná, kdybyste si nechala trošku jinak narůst uši a ocas, takže by vás chtěl. A umíte íhat? Já neumím íhat. Jíhat to dělá. Jako To dělá osel. Ne. Fakt? Íha dělá osel? I dělá kuň. O, ty. Osel. Kůň. To je ržát koně. Žrát? Jo, ržát. To se blbě slovo. To jo. Jako takové Polknutí. říci. Au, moje srdce. Puká mi srdce, ale fakt to bolí. Fakt. A mě ne. Mě bolí hlava. Země. Co budeme dělat? A začíme si prstinkem jako v Aralabana. Nevidím. Co? Kam? Ne, já nemám kapuci. Ale já si udělám limeček. Tak neudělám, nestojí mi. Jsem impotentní. Límeček je impotentní. Nestojí. Mám na křivo uši. Trošku stojí. Stojí ti vůbec? Stojí mi límek. On je špatný semen, nemá špatný semeku. Nemáš špatný semen. Škoda, že nemáme banán. Dobrý den. Zase? Tady jsou zprávy TV Neko. Dneska vám budeme říkat samé traumatizující, depresivní, emařské zprávy, až se z toho úplně jako podepkaříte. Takže první zprávu tady přichází moje kamarádka Neko. Bože. O bože. Bolí ti srdce? To je z koně. To může být. Ale jinak je kuň fajný. A nepřipadá mi jako kuň. To mi taky ne. Co je na něm konivutého? Žere mrkev? Stopuje? Mrkev žere i králík. Stopuje? Mama... Koník nest... Je hodně rychlý. Je hodně rychlý. Králík je taky hodně rychlý. Prima koňský ksich dlouhý a takové ty zuby fajné. Koně tady mě... Iha. Ne, to byl osel, že? To už bude najít na tom videu, počkej, ne tady na tomhle, na tamtom. Na tamtom, na tím.